Čau všichni, já jsem Přátelíček z sekce Suby a dneska se společně podíváme na tyto dva kousky. První kouskem je VD SSD Blue o kapacitě 500 GB a druhá je tato bestie VD SSD Black PCIe. Když si vezmeme nejprve tady Bluečko, tak se píšní přenosovými rychlostmi čtení až 548 MB za sekundu a podobně je tomu tak i u zápisu. Tento disk také rapidně snižuje čas spouštění jak systému, tak i jednotlivých aplikací. Nemusíte se bát ani o své data, jelikož tento disk zaručuje vysokou spolehlivost a má i několik technologií pro opravu chyb. Co se týká tohoto druhého disku, zde jde o opravdové dělo mezi SSDčky. K desce se připojuje pomocí rozhraní PCIe, které umožní rychlost čtení až 2050 MB za sekundu. Můžete ho zapojit jak do svého notebooku, tak i do klasické stolní sestavy. Obě tyto SSDčka je vhodné použít v kombinaci s klasickými HDDčky, kde bychom opět mohli doporučit například VD Blue nebo VD Black. Pokud tedy hledáte vysoký výkon a bezpečné úložiště pro vaše data, v obou těchto dvou disků rozhodně neprohloubíte. Já jakožto profi hráč už ani jinou volbu než SSDčko neznám.